Řešení problému se suchem začíná na horách, v kopcích a v lesích. Zásadní vliv na tuto věc má také ale zemědělství a hospodaření na polích a na loukách. Zemědělství posledních desítek let nám zanechalo dědictví obřích lánů. Zmizely remízky, meze, polní cesty a aleje, které plní důležitou roli. Zadržují vodu v krajině. Na mnoha polích v Olomouckém kraji to stále ještě vypadá jako před 40 lety. Nemůžeme se proto divit, že nás trápí sucho. Existují však i místa, kde meze, remízky, polní cesty a aleje obnovují. Zabraňují tak půdní erozi i vysychání krajiny. Začaly tím některé obce a drobní zemědělci. Je potřeba, aby podobné projekty měly podporu také Olomouckého kraje. Budování remízků, mezí, alejí a polních cest je rychlé a funkční a v porovnání s budováním velkých přehrad neporovnatelně levnější.